Tak, krásný den. Máme po Velikonocích. Doufám, že jste si je užili. Dnes máme ještě takový krásný datum 11.4. 11 a 4. Samo o sobě velmi zajímavé. Zajímavé také je, že přes Velikonoce bylo krásně a dnes prší. A přijde mi i, jako by z nás něco spadlo. Aspoň mi to tak připadá. Nějaké těžkosti, co jsme měli, jo? Nemusí to být přímo jako konkrétní věc, ale cítím to v těch energiích. Tak, to je jedna věc, co jsem vám chtěla říct. Další věc. Nevím, jestli sledujete tady i mé příspěvky na komunitě psané, ale tam jsem dávala na vědomí, že tenhle ten kanál 8. dubna oslavil 2 roky. Přesně před 2 lety jsem ten kanál zakládala. A ani by mě nenapadlo, že tady budu mít tolik lidí. Opravdu si toho hodně moc vážím, jelikož ten kanál tvoříte vy jako komunita. Mám pro vás i dárek, je to tam napsáno na všechny mé služby, které vždy máte vypsané pod každým videem, platí do 13. dubna sleva 23%. Je tam přesně 23 kupónů na tuto slevu a stačí zadat kód založení. Tak, zároveň bych vás chtěla pozvat do klubu na Facebooku, kde bych to opravdu ráda rozjela a byla tam s vámi v mnohem větším kontaktu. Tedy koho to láká, koho to volá, veškeré informace zase máte pod videem. Tak. A já jsem původně přemýšlela, že udělám vhledy na duben pro životní čísla. Avšak vy víte, že já vhledy dělám čistě intuitivně, jak mi to přijde, či mi přijde nějaký channeling a tak dále. Teďko cítím, že nemám dělat vhledy přímo na životní čísla, ani na znamení, horoskopu a tak podobně. Ale vedlo mě to dnes nejen vám oznámit to, že slavíme 2 roky, ale také, že mám udělat všeobecný vhled na duben jako takový. A kdo tam má slyšet to, co potřebuje, tak si ho toto video najde. Tak, já jsem tu se šamanským orákulem, pomocí něhož též nabízím cestu kruhem. Máte to napsané pod videem, s tím, že tam dostanete i energetický zářič. A také jsem někdy na začátku roku, když vlastně jsme přecházeli do roku 2023, stáhla 10 světelných kódů a také s ním možná vyjedu, až oni budou chtít promluvit. Tak, ale teď už jdeme ke kartám. A můžete mi samozřejmě i napsat, pokud byste chtěli vlastní světelný kód svůj na svůj mobil. Tak. A já už tu mám krásnou kartu bubnu. Šamanský buben, vyloženě mi tady jde teďko ten jeho zvuk, jo, to, že pomocí toho bubnu my se můžeme dostat do změněných stavů vědomí. Jelikož rytmus bubnu ladí na tlukoucí srdce vesmíru,
Dřevěný rám propojuje se stromy. Jejich kořeny ti pomáhá cestovat do dolního světa a skrze jejich větve do horního. Kůže bubnu pak dává šamanovi moc říše zvířat. Bubnování přivolává sílu hromu a dunění zemětřesení. Buben navožuje stav tranzu, ve kterém dochází k léčení a vyjevují se proroctví. Buben tě zve k tomu, abys na své cestě udělal další statečný krok. Síly nebe a země stojí za tebou a dávají tvým činům lehkost. Teď není čas tlačit řeku proti proudu. Jakmile do ní jednou skočíš, proud tě zanese přesně tam, kam se chceš a potřebuješ dostat. Shromáždí silové předměty, seber odvahu, neboť to bude divoká a oslňová jízda. Dovol si být, unášet rytmem, co je ve tvém životě skutečně podstatné. Ne, to je přesně ono, jo. My jsme teďko vedeni do toho, abychom opravdu oddělili, vyloženě mi tady jde zrno od plev, to, co je pro nás podstatné a co nikoli. A abychom opravdu nedávali pozornost tomu, co se námi nesouzní, abychom prostě nepochodovali na rytmus jiného bubnu, co se na nás neustále snaží útočit z médií a tak dále. Jo, vždy je to snaha odvádět pozornost od něčeho důležitého. Jo? Tak, prostě poslouchejte sami sebe, svůj vlastní rytmus, jo? Tak, jdeme na karty. Na tarot. Hop. No jo, to je přesně ono, císařovna. Jo, postavte se do té energie té císařovny, máte vlastní rytmus, vlastní život, nenechte si do něj kečat, jo. Hop. Mějte úhel pohledu na spoustu věcí, jo. Tohle je i takový trošku zastavení, že někdy jsme malinko zastavení, abychom přehodnotili přehodnotili vlastně svoje postoje, jo. Přesně to, co jsem říkala předtím, abychom si ujasnili, co je podstatné a co nikoliv. A podívali se na tu situaci ze všech možných úhlů, protože pak najdete i něco, co by vás předtím vůbec nenapadlo a pak vám právě začínají přicházet ty aha momenty. Hop. Jo. Dvojka pentaklů. Takhle si to tam přihážujete, co je podstatný, co není podstatný, jo, ale důležitý je nezůstávat v tom vyselci příliš dlouho a rozhodnout se. Netlačte na sebe v tom dubnu, jo. Buďte trpěliví, nejen s ostatními lidmi, ale i sami se sebou. Vy už jste tam zaseli a vám prostě ty plody prostě přichází v pravý čas, jo. A někdy je třeba prostě si dát ten oddech, jo. Teď mi to tady jde i v těch vztazích, jo. Mnozí z vás tam máte mezi sebou třeba nekomunikace, takový status quo, mi teď jde. Mezi sebou. Ale ono se to rozběhne, jo. No a teď mi vylítla královna mečů, jo. To je právě ono, jo. Vy vlastně na základě těch svých předchozích zkušeností jste si tam i sami postavili tu řeč, jo. Jo, proto mě to znovu vede k tomu vyselčově, změnit
změnit ten úhel pohledu, rozlišit, co je opravdu důležité, co nikoli. Nebát se říkat ne. Jo. No a koukejte, co tady mám, jo. To je přesně to, co jsem říkala, ty plody, že vy je tam budete sklízet. Desítka pohárů, úplně nádherná, spokojenost, radost. Nebojte se být dětmi. Přistupovat k životu s radostí, hravostí. Život je hra, tak si hrajte. Hop. Vylítla mi opačně, jo? Takže konec toho smutku. Vidíte, po té zimě ta sněžinka se prostě dostane i přes ten sníh, jo. To prorazí i beton, když jsme u toho. Tak. No a mám tu spravedlnost, jo. Hvězda. Ochranná karta, jste pod ochranou. Vyloženě mi tu jde i splněný jiný přání. Pro některé z vás teď, jo, no, co říkám, jo. Devítka pentaklů, sebevědomí. Vstoupněte si do ní. No a máte tady i toho rytíře na tom koni, jo. On prostě přijde s tou nabídkou za váma. S tím plným pohárem. Jelikož se jedná o osudový vztah, jo, onoho ta jeho duše ho k tomu bude prostě tlačit. Tak a na spodu mám krále mečů, jo, takže se to může týkat někoho ve vzdušných znameních, to znamená váhy, blíženci, vodnář. Jo. Tak jo. Jdeme dál. Že tady vždycky medlinek lehne. Tak. No, koukejte, co tu mám, že krásnou kartu, žmotnění. A na spodu mám Yin a Yang, jo. To je i to, co jsem říkala, myslím, v minulém videu. Důležitost té rovnováhy, jo. Vyrovnání našeho vnitřního muže, vnitřní ženy, jo. Potřebujeme se navzájem, jo. Vše je v té jednotě. Všímejte si znamení, jo. Pokud najdete péra venku a tak dále. Jo, hned pod tím mám randění. Prostě začíná nám jaro, jo. Ono to tam bude v těch vztazích. Bude vám tam takhle stát pod tím balkonem, jo. Tak. Ještě mrknu tady na andělský rady. Hop. Tak vypadlo mi, odpoutejte se. Tady mi to jde hodně k tomu, co jsem říkala i předtím, jo. Rozlišit, co je důležité, co není důležité, odpoutat se od toho, co mi neslouží, nechat to v té minulosti, nevracet se, jít dál. Poslouchejte svoji intuici, jo. Vy víte, co máte dělat. Jen se kolikrát neposloucháte.
Tak a mám tady rozmyšlete si to, jo. To je zase takový, abyste do něčeho nešli zase, jo, hodně po hlavě. Hledejte znamení, to jsem říkala v souvislosti s těma pírkama. Zlepšení zdraví pro některý z vás. Meditace přináší odpovědi. Můžete zkusit meditaci zrovna s tím šamanským bubnem. Tak ještě jednu prosím. A máme tu blízká budoucnost. A na spodu mám jednejte. Jo, vždy je třeba si dát nějaký ten záměr. Pak je třeba proto taky něco udělat, nesedět v koutě. Tak. Máte tu úspěch. To, co jste si předsevzali, se vám podaří. Tak a na závěr si dáme jednu energetickou kartu. A máme tu uvědomění. Být vědomým strůjcem svého života znamená uvědomovat si důsledky svých myšlenek. Buď uvědomělý, buď bdělý, žij v přítomném okamžiku svědomí spojení s celým vesmírem. Přesně tak, to už jsem tu říkala v souvislosti s touto kartou. Kdy vše je v jednotě a my všichni jsme spojeni v jedno. Tak jo? Tak to by byl takový rychlý vhled na duben a já se budu těšit u dalších videí. Naschledanou.